Takže a už všichni zdraví vás opět Sprongs a já vás vítám už u 13. dílu našeho pondělního seriálu FPS Monday. A tenhle ten díl bude jaksi taksi věnovaný mýmu takovýmu novýmu projektu, který dělám s kamarádem, se spolužákem. A je to vlastně projekt, že jsme začali dělat takový amatérský herní pořad s názvem Select. Možná většina z vás tak nějak už viděla ten první díl, který jsme tak nějak chtěli udělat, hlavně aby jsme získali vaše názory na to, jakoby na ten nápad začít něco podobného dělat. A ty názory a ohlasy jsou fakt skvělý, za což vám strašně moc děkujeme. Opravdu něco takového jsme nečekali. Během 2 dnů asi 270 zhlédnutí a 30 komentářů, asi 25 lajků, prostě na moje poměry je to docela dost slušný. A takže tenhle ten díl jsem chtěl věnovat tomu, pokud jste ten první díl našeho pořadu Select neviděli, tak máte teď odkaz vlevo nahoře, takže se můžete podívat. A chtěl jsem tu říct něco málo k tomu, kam se bude pořad směřovat a něco málo k budoucnosti, protože zatím to byl jenom první díl. A v prvním díle jsme měli problém s Vesikovým mikrofonem, Vesik to je můj spolužák a kamarád, se kterým ten pořad dělám. Ten je trošičku nekvalitní, takže už si objednal novej, který je úplně stejný jako mám já, takže jeho hlas nebo zvuk bude už úplně v pořádku. Dále tam bylo něco málo, že ten pořad by mohl být trošičku živější, takže na tom se pokusíme zapracovat. A co je hlavní, tak my chceme dělat hry, které nedělají velký pořady, jako je Replay nebo Indian. Chceme dělat takový ty méně známý, ale zároveň přesto dobrý, aby jsme vám vlastně ukázali něco málo z toho, co se nedozvíte v televizi nebo na YouTube Indiana. A přesto to jsou dobrý hry, takže některé ty recenze by vám třeba i mohly pomoct jakoby ke zjištění nějakých nových zajímavých her. A za nějaký, teď už to bude asi týden a půl, vyjde druhý díl. Nebudu prozrazovat, co v něm bude, ale už tak nějak máme trošičku plány, co by tam mohlo být za recenze. Novinky samozřejmě necháme na poslední chvíli, protože nemá cenu dělat novinky teď 2 týdny předem a potom zjistit, že ty novinky už nejsou zase tak nový a nejsou aktuální. Takže na to si asi budete muset ještě počkat. A taky bych vás chtěl na jednu stranu poprosit, nebo teda respektive pokud byste nás chtěli podpořit, tak dát like na naší Facebook stránku, která je v popisu videa. Tam budeme dávat různé soutěže, různé informace k pořadu, různé ankety, zapojovat vás do toho pořadu, protože to je jedna z věcí, kterou jsem chtěl dělat už od začátku a protože váš názor je pro nás hodně důležitý a ceníme si ho. A to by tak nějak asi bylo všechno, co jsem tu chtěl říct. Takže já se s vámi loučím, Vesky se s vámi určitě taky loučí a čau.